Ahoj lidi, zdraví vás MC Jamal. Teď jsem se byl podívat na vaše otázky a názory na Facebooku, na mé stránce mcjamal.rapper. No, byla tam jedna otázka, která mě co zaujala, proč jsem vlastně začal dělat rap. Rap jsem začal dělat z jednoho prostého důvodu, protože mě to bavilo a chtěl jsem ukázat lidem, jaká je pravda. Že pravda není jen to, co vám spou rodiče do hlavy, politika. Pravda je úplně o něčem jiném. K hiphopu jsem se dostal nějak tak, kolik by mohlo být 10-11 let. Začal jsem poslouchat Kontrafakt, začal jsem poslouchat India Witch a takhle. Chaos. Začalo to tak, že se mi strašně líbil ten styl. Šiltovky, propíchaný uši, dlouhé věci. No, začal jsem takhle chodit oblíkaný, ale pak jsem se bohužel zčuchnul v punku. Punk trval se mnou rok a půl, takže číra, problémy, drogy, alkohol. No ale pak jsem prostě zjistil, že to není moje cesta, že to není to pravé ořechové, být věčně ožralej, špinavej, odpornej. No tak jsem začal jezdit do Ostrova, abych se dal trošku dokupy. K babice a k dědovi a k rodině, co mi tam zbyla. No a byl jsem tak nějak venku s nějakýma klukama a došel za mnou jeden kluk. Začali jsme se nějak bavit, on že dělá rap a já, že už jsem to chtěl dávno zkusit. No tak mě vzal k vlastně bossovi té skupiny RPG, co tenkrát ještě byla. Ten kluk se na mě podíval, začal se smát. No tak jsme šli někam, nevím, kde to bylo, na kopeček. No a tam, že dáme battle, freestyle. No tak dávali jsme freestyle a tady se mu to strašně moc líbilo. Mluvili jsme se na druhý den, došel jsem za ním a natočili jsme Jamal ve spolupráci s Pulem název první track Skero. Zapal to, podpal to, vyhul to brácho, tohle Skero je bomba, hlavu to nakládá, vdal se někam mizím, jsem zůlenej, že piču kurva vidím. Byl to náš první track, já jsem byl strašně šťastný, že jsem měl svoji první písničku. Odjel jsem, přijel jsem příští víkend, sešli jsme se s Půlem a on, ahoj kámo, udělal jsem track Pane Bože, ale chci udělat MRMX, jestli se mnou do toho půjdeš. Říkám, tak proč ne, dělali jsme track Pane Bože pomoc nám, zachraň nás, ukaž nám cestu dál. Můj druhý track, strašně šťastný kluk jsem byl. Pak se mi stala taková věc doma, problémy, tak jsem měl prostě zákaz jít do toho Ostrova, ještě malý zpratek. Mezitím se RPG rozpadlo, byl to Raf, můj kamarád, který teďka už nerepuje, ale je to fakt dobrý kluk. Půl, největší frér, který prorazí ostrovskou scénu. Gany, cigán v pohodě. Málo který cigán se takhle vidí. No a takže jsem se za 9 měsíců vrátil znova a to už byla skupina Kontroverse. Půl, RC a Swood. No, tak jsme se začali taky dát do řeči, MC po mně seznámil se Swoodem. No a já v Půle jsem už natočil nějaký track, Půl už měl domácí studio, dá se říct, se Swoodem. Tak jsem si tam nahrál můj třetí track, Nemám na to. No, pak to bylo tak, že do Ostrova jsem jezdit už nemohl. Kvůli tomu, že mi tam bába nechtěla, babička s dědou ani teta, protože ona, když vidí u někoho z naší rodiny úspěch, tak je strašně moc naštvaná. Do dneška jsem v Ostrově nebyl, začal jsem si já dělat svoje tracky, svoje beaty, teďka jsem šťastný, že mám svýho vlastního DJ, producenta, dobrý frajer, nejlepší kluk, DJ Logi, nebo Luigi, abych tě blbě nekřivdil. Ten mi vlastně teďka dal možnost u něj nahrávat tracky, dělá mi beaty, vystupování na diskotékách spolu s DJem Štěpánem, ke kterým taky patří tohleto dík. Jinak jsem strašně moc šťastný, protože díky snad rapu nebo vystupování jsem potkal jednu strašně nádhernou hodnou holčinu jménem Ska Beránková. Jsem taky moc šťastný.
A chtěl bych s tím lidem vzkázat. Chtěl jsem si dát přestávku kvůli tomu, že rodinné vztahy a tak, a už jsem prostě na to neměl. Neměl jsem kde psát, neměl jsem kde natáčet. Ale pro listopad 2010 chystám nějakou pecku, která vás postaví, která mě dostane zase do hry. Že mi to pomůže povstát. Si nakopnu další track. A přemýšlel jsem, že pecka v lednu posledního, nebo spíš 1. února 2011 Jamal vydává první album jménem Silnej. Moje první album vlastně, co se dostane teoreticky ven, jinak co jsem vydával alba, to byly propadáky, ještě malej faka. Rap mi umožnil poznat, kdo doopravdy jsem. Že nejsem ten tvrdák, jak dávám na sobě znát. Já nejsem žádný tvrdý kluk, nejsem žádný ničím výjimečný. Nedělá mi problém jít, popovídat si s lidma, kterým se jim to líbí. A nedělá mi problém bavit se s kýmkoliv, jak vypadá, jestli je to gay, lesba. Je to jedno. Nenávidím takový ty namyšlený otázky, které jdou a s tebou se bavit nebudu a tak. Já jsem prostě normální kluk a takhle zůstanu. A rap mi umožnil, že mě poslouchá víc lidí, že mě zná víc lidí a že se líbí můj track víc lidem. Ne jako tady doma, kdy mě každý odsuzuje za to, co dělám. Děláš blbost a hnedka ti za to sezvou. Já prostě už žiju svůj život a žít svůj život budu. Takže tady to dá se říct dokument, amatérsky natočený. Seda je pro Štěpána a pro vás lidi, pro Logika, Luigika, pro tebe Zuzko, pro všechny, co mě poslouchají. Díky moc za vaše hlasy, díky moc za vaši podporu. Díky moc, MC Jamal. Čau. Ještě, že takhle to rychle končím. Chtěl bych vám říct, že jestli někdo bude chtít se mnou zajet nějakou pecku a nebude umět zpívat nebo rapovat, nedělá to problém. Jestli to půjde, tak naučím. Jestli jsem teda dobrý učitel. Starec.